Ahoj, sledujete Balkony TV Praha. Dneska tady Andrew Sichra jako Sichravé počasí. Co nám zahraješ? Zahraju písničku, která se jmenuje Back Home. Tak jdem na to. Something calls me back home, and the reason is you. Felt the snow here in the night. You stole Tak je moc pěkný, Ondřej, díky moc, že jsi přišel a zahrál. Tak jak ty vlastně jakoby vystupuješ? Ty jsi říkal, že jsi byl v kapele a tam tě vyhodili a od té doby jsi se rozhodl jako vystupovat sám teda. Já jsem vystupoval i s nima sám, ale od té doby se jako snažím víc a víc o to, si schánět to hraní a tak mě to tak jako nakoplo. Písničky si skládáš sám? Sám. A o čem tak většinou pojednávají, jakože to zadumané podzimní počasí a tak, no jo, a další no, věci. No. Jako vždycky je to o nějakým silným pocitu, o nějaký impuls vnější, co prostě dostane, jako tam napíšu. No není to, že bych sednul a psal, vždycky něco musí přijít. Odkud seš? Jsem z Vysokého Mýta. Vysokého Mýta a hraješ v Praze nebo ještě někde jinde? V Praze právě moc ne, jako teďka jedeme takový akustický turné po barech, po hospodách, takže většinou scháníme hraní po okolí, ale... Aha, do Prahy je těžké se dostat. V barech a v hospodách, tam ti to svědčí. Tam mě to baví, no. Je pravda, že jakože po dvou panácích whisky takhle na podzim, jako se posloucháš docela hezky. Máš webové stránky nebo Benzon nebo něco takového? Mám Benzon, mám Facebook, Andrew Sichra, tak to tam najdete.
Tak jo, takže kdybyste se chtěli zaposlouchat do romantických a takových zadumených písniček, tak si ho najděte. Díky moc, že jsi přišel, tohle to bylo Balkony TV Praha a puste se nás zase příště. Back in the TV.